Dnes je Zelený čtvrtek a Dům kultury ve spolupráci s Tý klubem a Spolkem ručních řemesel Mohelnice uspořádal již tradiční velikonoční dílnu pro děti i pro rodiče. Spolek ručních řemesel si pro dnešní velikonoční dílnu v Kulturáku v Mohelnici připravil techniky malování voskem, je to nad plamenem, lektorka musí dávat velký pozor, zatím se nám nikdo nepřipálil, tak doufám, že do 12 hodin se už nikdo nepřipálí. Přivezli jsme ukázat vajíčka z perníku, tvořená a potom děláme papírové kuřátka pro děti, buď to na špejli, zapíchnuté do květináče, a nebo si to můžou odnést jenom na přilepení na okno. Dneska si tady děti zkouší malování voskem na vajíčko. Děláme to trošičku modernější, protože dělávalo se to včelím voskem, ještě těm dětem, aby to teda bylo trošičku takový barevnější, tak to děláme voskovkama, nahříváme na tužce špendlíček a tu barvu, ten vosk, nanášíme na vajíčko. Snažíme se teda těm dětem ukázat, jakým způsobem, jakou technikou to mají dělat. Jsou velice šikovní, někteří jsou takový menší, někteří starší, ale jako dej jim to krásně, jsou hodní. Akorát, že teda jako děláme s otevřeným ohněm, takže my máme jako kahany, a takže musíme na ně dávat pozor, ale jsou velice ráda, že si to každý zkusí, protože já si myslím, že v každém tom člověku něco zůstane z toho dětství, jo, a že si to prostě budou třeba chtět zkusit i později a tím pádem vlastně zkoušijou tyhle ty věci, co se kdysi dělali, jo, a jaký byly zvyky, že takže takhle to vajíčko každý má doma, tu voskovku má taky doma, takže si to můžou zkoušet i doma. Jsou tady babičky i tatínci s něma a těm děvčátkům nebo chlapečkům to velice moc dobře jde. Já jsem velice ráda, že o to mají zájem. Chodíme i jako s paní Jiráskou, chodíme po školách, učíme to děti, takže je o to zájem, takže jsou ráda. No, techniky jsou různý, že jo? Dřív se dělávali se slámou, dělávalo se právě s tím včelím voskem, že se nanášel vzoreček a dávalo se to do barvy, že barvilo se to do té červené, protože červená ta je jako znamená život, takže do té červené barvy. No a prostě tady jde o to, aby si to ty děti zkusili. Letošní rok jsou Velikonoce dost brzo, začátkem dubna, a počasí nám nepřeje. Proutky nemají mizu, dneska bylo minus 6 stupňů, v Přemačově teda, aspoň jsem se díval, a prostě ty proutky jsou neohebný, jsou takovýhle, a je jich hrozně málo. Těžko se zhání košikářská vrba tady v okolí někde, na to, aby se mohl uplíst takovýhle krásný šmekustr. Je to taková jednoduchá práce, ale musí se zachovat hlavně tady jenom to pořadí. Pokračujeme z pravé strany horní proutek mezi dva proutky a dáme to do spodní části na pravou stranu. Důležitý je tady, aby vždycky na každé byly takhle 4 proutky. Tak já tady vám chci představit organizaci jménem Tý klub, která se věnuje narozeninovým oslavám a celkově dětem. Pořádáme narozeninové oslavy, karnevaly, dny pro děti a podobné akce. Jsme pozvaní na svatby, kde děláme animační programy, kde se věnujeme malování na obličeji, hraním různých her či různých tanečků. Nejsme úplně nová organizace, vznikli jsme už v roce 2005 pod Domem dětí a mládeže Mohelnici, ale od roku 2022 nás můžete najít pod oddílem Sokola. Za Tý klub jsme se tady připravili malování na obličeji a další jiné dílničky, kde se můžou děti tvořit malého zajíčka či se namalovat kraslici. Já jsem jako dítě byla velice teda zručnější, protože jsem měla, já pocházím z Horní Studinek a tam jsem měla učitelku, která byla hrozně, hrozně fajn, my jsme dělali hodně ruční práce a prostě jsme se snažili vždycky zachovat ze slámy, jsme třeba dělali jo, věci nebo z kukuřice, no a to ve mně zůstalo, takže jako dělám to už leta. Něco v dětství, něco prostě už až jsem byla starší, ale jako tady chodím do spolku řemesel a tady s těma děvčatama, s těma staršíma,
děláme, paličkujeme, jo, háčkujeme, pleteme, lepíme, stříháme, no prostě takový, a mě baví ruční práce, no, to je všechno. Už to dělám hodně let. A dáváte přednost nápadům a kreativitě, nebo spíš máte nějaké... Snažím se aj třeba něco modernějšího, jo, dělat. No, to paličkování mě teda zaujalo, no, ale mám méně času. I když teda jsou důchodce říkají, že mají hodně času, ale ne, to není pravda. Když teda chce, tak ten člověk si to tak jako prostě rozplánuje. Když se chcete někomu, něčemu věnovat, tak prostě musíte, no. A tak jsou ráda, že ty děti o to mají zájem. To je všechno.